Tak sledujeme druhý bod na 400 metrů překážek, Krukořová, Lezová, Hlavatá, Čonková a Svobodová. Pochopitelně, že jednotlivé časy se dávají dohromady a prvních 10 závodnic každé disciplíně přináší svým oddílům body. Tak sledujeme závěr. Tohle je realizovaná z Plzně. Závodnice, která umí tyčku. 1-0, 1-0-7, ale máme tady zase skvělou zprávu ze Šangaje. Trošičku je to velká